Pořádná dávka sněhu, která napadla na začátku letošního roku, otevřela hradecké městské lesy také běžkařům. Příznivci tohoto sportu mají v lesích komfortní běžecké stopy, které lesníci sami vytvořili za pomoci speciální techniky. No, v podstatě to je takový železný lyžař. Kde to vlastně takový ty dvě lyžiny vymáčknou tu stopu pro ty běžkaře. No, ta stopa se dělá prostřed cesty, protože když jezdí nějaká lesní mechanizace, aby ostala zachovaná. Nádhernou projížďku na běžkách v městských lesích si můžete užít na trasách dlouhých 25 kilometrů. Naposledy se v městských lesích upravovaly trasy pro běžky před 5 lety. Ten, kdo chodí do lesa, tak si všiml žlutých piktogramů s lyžařem, tak jsou po lese vyznačeny ty trasy a jinak jsou odkazem na našem webu na magistrátní stránky, kde je interaktivní mapa, kde se dají zaškrtávat veškeré vlastně trasy a jedna z nich je žlutou čarou vyrobené veškeré trasy po městských lesích. Běžkaři si projížďky v lesích užívají. V městské lesy běžky, co tomu říkáte po tolika letech? Paráda. Dlouho to nebylo, v loni jsem byl asi třikrát, taky to šlo, ale před takovými 5 lety to tady bylo dobrý. Trasy jsou vytvořené pro klasické běžkování, nelze v nich bruslit. Běžecké trasy jsou připraveny, pokud by znovu nasněžilo, tak je lesníci opět protáhnou.